Ahoj. Tentokrát jsem se já, Daniel, schovával za kameru. Chceme vám ukázat krásy místní přírody. Nacházíme se v bělovarsko-bilogorské župě. Zajímavý fakt, župa je místní správní orgán a jejím hlavním správcem je župan. Zajímavý, že? To by bylo z inteligenčního okýnka všechno a jdeme na to. Tady v Daruvaru a v jeho okolí je naprosto úžasná příroda. Ono to prostě na tom videu není tak vidět, ale tamhle to jsou všechno počínající lesy, které jdou prostě dál a jsou to prostě hektary a hektary jsou 10 000 prostě a jsou to všechno listnáče, žádný prostě jehličnany. A vlastně celá část tady tohle Chorvatska vypadá takhle, to je prostě úžasný, je to prostě divoká příroda. Minimum lidí, hodně jako i divokých zvířat. Je to úžasný a myslím si, že tohle jsem asi nikdy v životě neviděla. Tady ty pozemky všude jsou naprosto ohromující a tam do toho lesa, když se vydáte, tak půjdete prostě hodiny a hodiny lesem. Ztratíte se lehko. A není to jak v Česku, kdy prostě vejdete do lesa a za pár minut vidíte jeho konec. Je to neuvěřitelný a ta příroda tady je jedna z nejkrásnějších, co jsem kdy viděla. Myslím si, že to vidíme teďka poprvé a naposled. Žádný azyl tohle kolem sebe být nebude. Takže je to fakt úžasný, no. Je to fakt úžasný. Teď jsme na chorvatském pozemku nelegálně. Tam dělat. Jak se chovat na chorvatském pozemku nelegálně? Tak jako na českém? Jako ovce. Udělat tady technoparty. To udělat někdo nenajde. No, je to tady taky krásný. Tady vidíte Dogfish Pereira přímo v akci. Arno, Arno. Tady jsou nádherný živý louky všude. Ty rostliny na té louce, není to jenom tráva. Jsou tam prostě bylinky, kytičky, různý druhy travin, je to neuvěřitelně bohatý. Takový místa jsem já osobně navštívila v České republice na pár místech a většinou to jsou nějaký krajinné oblasti nebo parky. A tady je to prostě všude dostupný. Je to úplně normální. Pro zvířata úplně dokonalý. A vlastně každý barák má svoje políčko, má svoje zvířata, ty jsou většinou na obřích jako prostorách typu jakože několik hektarů, minimálně prostě třeba 2 hektary, je to neuvěřitelný a je to tady prostě nádherný, no. Tak Mařica to vyřešila zrovna. Díky Maři. Dory ovce. Ty jsou další. Tady jsme na mém oblíbeném místě na takovém kopečku, kde je úplně nádherný rozhled. Na kameře to zase není moc vidět, ale vidíte, že za mnou je prostě jenom příroda. A za tímhle vším je jenom další příroda. Takže vážně kamkoliv se vydáte, jakýkoliv směrem, narazíte prostě na tohle. Je to neuvěřitelný, takže kde chce vidět tuhle přírodu, jděte sem do Daruvaru, nemáte to daleko. Poručuju. Vůbec to tady není turisticky políbený. Lidi tady žijou prostě tak, jak žijou. Je to vlastně to pravý Chorvatsko. A jestli jezdíte do Chorvatska na dovolenou, což určitě každý Čech jednou byl minimálně, tak tohle je úplně něco jiného. Tohle je jako fakt ryzí pravý Chorvatsko a musím říct, že je to nádherný.